Na tomto podstavci stála ještě v sobotu bronzová bysta spisovatele Eduarda Štorcha. Zloději ale upilovali z jejího podstavce a odnesli. My jsme to teprve v sobotu v poledne nebo popolední nahlásili, tu ztrátu, kdy jsem se to vlastně dozvěděl, kdy mě to jeden z místních občanů nahlásil. Štorch byl významným spisovatelem, který proslul zejména svými romány Lovci mamutů nebo Osada havranů. Krádež jeho sochy obyvatele Ostroměře rozčílila. Dneska se ty zloději netrestají, abych tak pravdu řekla. Ukradnou leda se ukradnou nejen takovouhle sochu, daleko cennější věci, a co se jim stane? Nic. Já říkám, kdo to jde, a šli s takovou jako koulí, jo, a byl to přikrytý, a kapuce. A víc nic jsem neviděla. Lidi nemají co dělat, tak radou, aby se uživili. Bysta slavného rodáka stála nedaleko jeho muzea. I díky němu je vzpomínka na slavného spisovatele v Ostroměři stále aktuální a lidé si ho stále připomínají. A tady je Eduard Štorch jako starší pán. Takovýho jsem ho já znala, když jsem byla jako žákyně ještě. Ale my jsme před ním vždycky utekli, protože jsme se báli, že by nás zkoušel. Pachateli za přečin krádeže hrozí 5 let odnětí svobody. Policie má hledání ztracené sochy těžké. Zloděj mohl prodat do sběrných surovin nebo ji krást přímo na zakázku soukromého sběratele. Zuzana Doušová, RTA, Ostroměř.